Ahoj, já vás vítám u nového videa a jak jsem vám posledně slíbila, tak se dneska podíváme na top 10 nejlepších audioknížek, který jsem loni slyšela. V minulém videu jsem vám představovala pár audioknížek, který jsem ještě slyšela v loňském roce, takže to hezky provážeme společně stejně, jako jsem to předtím udělala s knížkama. Nemám to úplně seřazený, jakože vyloženě od nejlepší po nejhorší. Vzala jsem to prostě tak, jak jsem to měla na Instagramu různě poukládaný. Udělala jsem si z toho seznam toho, co mě hodně bavilo, z toho, co mě oslovilo. A z těch následně jsem vybrala právě těch 10 nejlepších. Takže to není ta, která bude první, tak je nejvíc nejlepší a tak. Takhle to úplně dělat nechci. Přijde mi to i trošku takový jako zbytečný nebo hodnotit to takhle, když jsou každá ta knížka třeba z jiného žánru, z jiného provedení, od jiného nakladatele, který s tím textem samozřejmě pracuje jinak, mi přijde trošku krátkozraký zkrátka. Tak, mám tu jak český, tak zahraniční autory a o všech těch audioknížkách už jsem tenhle rok mluvila, buď ve videu nebo na Instagramu, takže se pokusím je spíš jen tak jako v krátkosti představit, něco vám o nich rychle říct a proč se mi líbily. Myslím si, že je jasný, že u všech se mi líbila právě ta interpretace, zároveň i ten hudební doprovod, protože jinak by se sem nedostali, co si budem, tohle jsou na té audioknižce ty nejpodstatnější věci, protože text sám o sobě je dílem autora, dílem redaktora, dílem nakladatele. Ta audioknížka už je pak jenom, nechci úplně říct, že vedlejší produkt toho textu, ale jenom jiná interpretace téhož příběhu. Takže to, že jsou na poslech skvělý a že ty interpretace jsou výborný, já tady zmiňuji hned na začátek, abych se pak soustavně jako neopakovala. Mně taky přijde takový zbytečný a o něčem, myslím si, že všichni, kdo audioknížky poslouchají, tak je jim jasný, že to musí být dobře namluvený a dobře jazykově zpracovaný text. Koho by zajímalo, jaká byla moje cesta k audioknížkám, jaký je můj postoj k audioknížkám a zároveň vás třeba zajímají nějaké ukázky toho, co jsem kdy poslouchala, tak můžete kouknout na třetí, tuším, epizodu mýho podcastu Skleněná slova. Já vám ji přímo dolů nasdílím. Hodně tam o tom mluvím, rozebírám to od svých úplných začátků až vlastně po současnost i v rámci toho, jak to mám třeba s různýma spolupracema a tak. A zároveň pro vás na blog chystám celkem pravidelný souhrn audioknížek. Vždycky budou 3 plus třeba 1 bonusová, pokud to k tomu bude. S tím, že já aktuálně tenhle rok opět jsem se rozhodla plnit audioknižní výzvu od Audiolibrixu, tak ji máte dole nazdílenou, s tím, že to pravidelně přidávám jak na Instagram, tam máte i samostatný výběr udělaný, kde je vždycky ta audioknižka a do který kategorie jsem ji zařadila. Budu to vždycky jednou za měsíc dávat takový shrnutí do Alba i na Facebook, a budu se snažit to vždycky nazdílet i do různých jako audioknižních skupin, ve kterých jsem a který sleduju. A právě tady tyhle ty články bych chtěla věnovat tady téhle výzvě, kdy vám vždycky představím v textu 3 audioknižky, které jsem poslouchala. Napíšu vám o nich tak jako v krátkosti, co se mi líbilo, co se mi nelíbilo. Zase to tam budete mít všechno naodkazovaný, abyste si mohli přečíst anotaci, kouknout se na hodnocení ostatních, pustit si právě třeba ukázku, kterou Audiolibrix poskytuje ke svým audioknížkám, který prodává. A zároveň jsem se přidala opět do Audinova společenství, což je další Audiolibrix sácký projekt, kdy je vždycky na 2 měsíce vybraná pomocí hlasování ve facebookové skupině, taky máte dole odkaz, nějaká audioknížka, která je navíc právě pro členy té skupiny a pro lidi, kteří se zapojí tady do tohohle společenství s unikátním kódem se slevou, který dostanete jenom v té skupině, nikde jinde veřejný není. Pak se o ní hodně debatuje, diskutuje, jsou k ní připraveny nějaké otázky, nějaké zajímavosti. A celý je to pak následně zakončený streamem, kde právě o té dané audioknižce budeme mluvit.
Takže se budu vždycky snažit, pokud zrovna takovouhle věc budu poslouchat, protože si nemyslím, že se budu úplně zapojovat třeba do všech, budu si hodně vybírat, tak vám právě nakonec tady toho článku, tady toho textu dám i tady tuhle tu klubovou nebo společenskou audioknížku, kterou v tomhletom seskupení budeme zrovna poslouchat. Aktuálně, když už jsme u toho a možná tím trošičku dneska i začnu a odpíchneme se od toho, poslouchám audioknížku Buď jako řeka, která je právě teďkonc k poslouchání tady v tomhletom klubu. Budeme o ní na konci února mluvit. Já jsem si ji kupovala právě na Audiolibrixu, využila jsem na to ten slevový kód. Mám za sebou jako první půl hodinu nebo první tři čtvrtě hodinu toho poslechu, takže ten text sám o sobě nebo to provedení si nemyslím, že můžu teď nějak ještě jako objektivně zhodnotit. Nicméně to, co jsem slyšela, se mi zatím velice líbilo. Zatím dostávám i od toho příběhu to, co mi bylo anotačně slíbeno, což je super. Nevypadá to na úplně jednoduchý a takový odpočinkový příběh, spíš naopak, ale hodlám si to užít a zatím si to naštěstí užívám. Takže to jenom k tomu, co vás v nejbližších dnech tak jako čeká, případně co už jsem pro vás připravila. Samozřejmě se i v letošním roce můžete těšit na klasický samostatný videa vždycky jednou za měsíc o tom, co jsem slyšela měsíc předcházející. Budou ty pravidelné články na Instagramu, máte veškeré posty. A zároveň tam každý pátek, že jo, do výběru přidávám audioknížku, kterou zrovna aktuálně poslouchám. Zase to máte všechno naodkazované. Mluvila jsem o tom v tom prvním letošním videu, kde jsem mluvila o svých plánech, o svých vizích. Tak to zatím plním, to se zatím děje, mám z toho radost. Zároveň, kdo mě třeba nesledujete na Instagramu, tak tady tamhle ten výběr toho, co aktuálně zrovna poslouchám, přidávám každý pátek i na Facebook. Je tam na to založený samostatný album, takže i tam se budete moct nějakým způsobem inspirovat. A zároveň, protože se blíží konec ledna, když tohle video natáčím, předpokládám, že ho ještě tenhle měsíc zvládnu sestříhat a vydat, tak vás pak na Facebooku čeká takový moje jako jenom měsíční shrnutí tady týhletý audioknižní výzvy. Budete tam mít zase nazdílený ty jednotlivý audioknižky, který jsem poslouchala a dávám tam vždycky právě i ten vyplňovací list, který na tohle Audiolibrix připravil, kde mám vždycky odškrtáno, co, do kterého pole jsem zvolila právě zadanou audioknížku. Takže pokud něco takového plníte a třeba hledáte inspiraci nebo váháte, kterou z audioknížek si poslechnout, tak si myslím a doufám, že i tímhletím vám přinesu nějakou inspiraci k tomu, co si pustit a co si poslechnout. Tak, to bylo na úvod, bylo to dlouhý, jsme skoro na 9 minutách, ale teď už se opravdu vrhneme na těch 10 nejlepších audioknížek, který jsem loni slyšela. Jako první tady mám Amálinu Nehybnost, která patří rozhodně mezi ty nejlepší texty, které se mi v životě dostaly do ruky. V předloňském roce jsem vlastně četla, nebo v loňském, asi v loňském roce jsem četla i knížku. Zároveň jsem pak Amálinu Nehybnost poslouchala i na Českém rozhlasu v rámci té jejich četby na pokračování a sem rozhodně patří. Je to výborný, silný text o 30-letý holce, nebo takový ty mileniálce, která není se svým životem úplně spokojená, není spokojená, má pocit, že práce, kterou dělá, takže jí to vlastně baví, nějakým způsobem jí to naplňuje, ale má pocit trošku, že je taková jako vyhořelá, inspirativně vyčerpaná, protože ona má velice kreativní práci, pracuje pro jeden časopis, zároveň i jako ve vztahu s partnerem jí to trošku drhne, že v bytě, který jí byl její matkou, tak trošku jako vnucený. A všechno tady tohle a všechny ty její pocity my vlastně sledujeme ve stavu jakýsi její deprese, letargie a právě té nehybnosti, která je nejen duševní, ale i fyzická, protože Amélie prostě leží celou dobu v posteli, kouká do stropu a všechno tohle to se jí v hlavě nějak jako odehrává, všechno si to přehrává, spoustu věcí zhodnocuje, bilancuje. A
tak trošku se v tom začne utápět, přesto si to nějakým způsobem sama v sobě začne řešit, jenom na to potřebuje mít trošku prostor, trošku klid a takovou aktuální svoji chvilkovou třeba králičí noru, která jí aspoň na nějaký čas izoluje od toho okolního světa, který jí vlastně v tom přemýšlení a v tom ujasnění si toho, kým je, kým chce být a co od života vlastně chce, trošičku obtěžuje a trošku jí od toho odvádí. Druhou audioknižkou je knižka Na seně, kterou v knižní podobě vydalo nakladatelství Host. Já jsem ji teda nečetla, nedostala jsem se k ní, ale jako audiokniha mě to strašně bavilo. Sledujeme tady skupinu kamarádů, kteří už jsou vlastně jakoby dospělí, ale v kontextu určitých jako okolností jsou nuceni vrátit se do dětství, kdy došlo k velkému průseru, k nehodě, která se jako dost zásadním způsobem zvrtla a jeden člověk z jejich party zemřel jako dítě, jako puberťák. Oni si to tak nějak jako vyčítají jeden druhýmu, zároveň i vlastně sobě navzájem. Nejsou s tím, s tou situací jakoby srovnaný nebo nemají úplně zpracovaný ten zážitek nějak zdravě, řekněme. Nedokážou se s tím vyrovnat. A vlastně je to pořád nějakým způsobem ovlivňuje i v tom dospělém životě, kdy už by měli plnohodnotně fungovat zase v práci, ve vztahu, v nějakých i třeba rodičovských rolích. A vlastně to moc úplně nejde právě proto, že tady tenhle ten zážitek mezi nima trošku visí jak velký černý netopýr a způsobuje jim nějakou jako psychickou nepohodu, noční můry, dostávají se často do velkého jako diskomfortu právě proto, že tuhle tu minulost nemají vyřešenou a vlastně o tom jako s dětma, s nima tehda nikdo moc nemluvil a nedostalo se jim vlastně nějaký jako dostatečný opory a třeba i psychologický pomoci, kterou v té situaci potřebovali, což se na nich samozřejmě zásadním způsobem podepsalo a stále ještě podepisuje, takže oni se s tím musí nějakým způsobem porvat prostě sami a my sledujeme celý ten příběh, vracíme se s nima právě do toho dětství, odbudeme si celou tu situaci vlastně znova a můžeme jim jenom jako posluchači, eventuálně čtenáři, držet palce, aby se z tohohle velkého životního marastu nějakým způsobem vyhrabali. Baletky Měřenky Čechový jsou zas velký, těžký téma. Já jsem tu knížku i četla, měla jsem možnost se s autorkou potkat, protože ona byla u nás v Jednotě, což je tady takový malý táborský knihkupectví spojený s kavárnou. Můžete ten prostor znát právě z fotek nebo z mých vlogů. V jednom z nich jsem vám dávala právě i ukázku tady z tohohle toho čtení. Pokusím se to dohledat a sem někam vám to, ten vlog měsíční nazdílet, abyste si eventuálně mohli pustit i autorku. A tohle je částečně biografická záležitost, nebo z velké části biografická záležitost, kdy právě Měřenka Čechová studovala v Praze baletní školu, kam ty děti nastupují, ale když je jim 10 třeba. A jsou odtržený od těch rodin, jsou vržený do naprosto cizího prostředí, na intr, k cizím lidem, k cizím kantorům a do brutálního drillu, který na mě působil mnohem hůř, než byl třeba za komunistů drill na vojně. Oni jsou velice jako psychicky ponižovaný, vážený, neustále hodnocený. Ona tam hrozně hezky popisuje i to, jak vlastně ty holky přestávají jíst, jedí čím dál tím míň, pak už třeba jenom pijou a kouřej, protože ten svět je tomu nakloněný, ta situace jim takovýhle jednání umožňuje, byť jsou to třeba 13-letý, 14-letý děti pak už. A přináší v tomhletom obrovskou hloubku toho temného zákoutí, tady tohohle toho baletu, který vlastně všichni na těch divadelních prknech vnímáme jako něco krásného, něco honosného, něco maximálně elegantního, čemu se nic už asi nevyrovná, ale už málo kdo z nás vnímá právě to, co je pod tím jako zlatým pozlátkem
A vlastně pod tím zlatým pozlátkem je velký smrdlavý hovno s prominutím, který ty děti i ty dospělí vlastně ubíjí, protože baletkou nemůže být člověk na věky. A hrozně to jako zabíjí za mě lidský tělo, lidskou duši. A v této knižce je to krásně, surově popsaný, naprosto otevřeně a naprosto upřímně, což je obrovský benefit tohoto příběhu. Posunem se trošku do zahraniční literatury a mám tady 8 hor od Pavla Konětyho, kterou jsem zároveň v loňském roce i po druhý četla. A zase měla jsem díky světu knihy možnost se s Pavlem Konětym potkat, mám od něj ty knížky podepsané, čehož si moc vážím. Byl to obrovský zážitek, byl to krásný zážitek. A já jsem dostala v loňském chuť hroznou chuť si tu knížku právě přečíst a následně jsem dostala možnost si ji i poslechnout, což jsem vlastně v tom období hrozně vítala. Byla jsem i v kině na filmu, takže se mi to všecko jako propojilo, protože tyhle ty věci se odehrály v docela krátkém časovém intervalu. A je to příběh velkého přátelství a velkého odhodlání, kdy zase částečně retrospektivně sledujeme dětství právě samotného vypravěče, který už je na počátku dospělej muž. A on odjíždí do italských hor, protože to celý z Itálie, Paolo Konětý je Ital, kde se rozhodne opravit dům, který zdědil po svém tátovi, který ho tam stavěl, vlastně ho nikdy nedodělal. A náš hlavní hrdina se rozhodne, že to dokončí právě po té jeho smrti. Potkává tam i svého starého kamaráda, se kterým se přátelil jako dítě. Celý je to obklopený těma horama, vlastně tou dost neutěšenou krajinou a těma vzpomínkama na to dětství, který na jednu stranu bylo velice svobodný a velice šťastný, na stranu druhou, ale vlastně trošičku vykoupený jistou tou dětskou osamělostí bez těch jako přátel, který byli vždycky jenom chvilkový, kdy oni právě jezdili z města tady do těch hor, nebo tak se různě stěhovali. A vlastně je to trošičku o takový jako neukotvenosti. Hlavní hrdina se tam hodně řeší, právě vztah tady s tímhletím dávným přítelem i nějaký svůj vlastní postoj sám k sobě a ke svému životu, protože vlastně stejně jako Amélie, o který jsme mluvili na začátku, on není úplně spokojený s tím svým aktuálním způsobem života, ale vlastně moc neví, jak to změnit, nedokáže najít ty způsoby, jak to změnit. A právě možná tou stavbou toho domu, což je podle mě krásná metafora v celém tom příběhu, se mu takováhle věc může podařit. Zahrada Petry Dvořákový a další velký těžký téma. Já to nemám úplně ty knížky a ty audioknížky veselý, všimli jste si toho, jo. Zahrada je skvělej příběh. Jsem hrozně vděčná za Petru Dvořákovou a za její texty. Velice si její práce vážím, protože právě v těch svých knížkách otvírá, jak už jsem říkala, velký těžký společenský témata, o kterých se tak jako úplně nemluví, který jsou hodně schovávaný, jsou hodně zavřený a snaží se je zajedno tak jako vysvíct z kůže až na úplnou dřeň, na úplně čerstvý maso a zároveň tím tak jako stírá veškerý společenský tabu, kterým jsme vlastně obklopený. Hlavní hrdina tohohle příběhu je kněz, to mladý chlap, který se ale ve spoustě věcech s tou církví právě nepotkává, čímž mi byl hrozně sympatický, protože byť věří v nějakou existenci Boha, ta církev je pro něj důležitou nějakou životní kotvou, tak ale ho vlastně i strašně stahuje dolů, místo toho, aby ho pozvedla, tak jak to z jeho strany má dělat vlastně, ať už pro něj jakožto pro kněze, tak i vlastně pro ty farníky a pro ty věřící, kteří chodí na ty mše. Protože co si budem, tak i dnešní církev, i když se tváří jako hrozně otevřená, jako hrozně moderní a pokroková, tak je pořád brutálně úzkoprsá, konzervativní, zapšklá v některých věcech.
a pořád velice jako neotevřená a nepřístupná nějakým věcem, jako jsou stejnopohlavní páry a jejich život, jejich svatba, výchova dětí a další věci s tím spojený. S tím a tím všem má hlavní hrdina obrovský problém, takže se rozhodne od církve odejít. Nastěhuje se do domu po svých prarodičích, který po nich zdědí, protože oni ho hodně vychovávali. V tom kraji a v té vesnici strávil vlastně celý svůj život a začne to tam zvelebovat. Začne se starat o ten dům a začne se starat právě o tu zahradu. Naváže krásný vztah se svýma sousedama a s jejich dětma. A byť ta církev se pořád tak nějak jako snaží ho přemluvit a přitáhnout si ho zpátky k sobě, tak on ví, že se tím nesmí nechat zvyklat, protože právě v té péči o tu zahradu, že on je tuším i vystudovaný zahradník, nebo má k těm rostlinám takovýhle nějaký jako hluboký vztah, který souvisí nějakým způsobem i s jeho studiem, si řeší i svoje obrovský vnitřní trauma z toho dětství, který ho možná částečně k té církvi jako přivedlo a který ho dohnalo stát se knězem, protože to bylo pro něj možná v tu situaci a v tu danou chvíli jediný východisko, jak se s tím traumatem vypořádat. On právě i tím, že se vrací zpátky na tu rodnou půdu, zjišťuje, že to tak úplně není. To trauma je veliký, je to nechutný. Takovýhle věci se prostě nedělají. A on i díky tomu, že zvelebuje tu spuslou zahradu, vzpomíná na to dětství a tak, tak se vlastně uklízí i trošičku sám v sobě a tak nějak tam i v sobě samým a ve své duši zází nový stromy a nový rostlinky a uklízí všechen ten bordel a tu spustlinu a taky ten duševní kompost, který uvnitř něho hnije, byť si to on sám úplně nepřipouští. Jsme v půlce a nebyl by to rok bez Virginie Woolfové. Byla v nejlepších knížkách, je i v nejlepších audioknížkách, protože já jsem se vrátila zpátky k její paní Dalovejové, kterou jsem právě poslouchala jako audioknížku. Opět to pro mě byl obrovsky silný text o ženě, která žije velice spořádaný život, žije život, který od ní vlastně její okolí a společnost tak nějak očekávají, plní plnohodnotně tu ženskou roli, kterou by plnit měla, ale zase je v tom jako nešťastná, je to pro ní nekomfortní a ona si tak jako hledá, byť v dostraném dospělém věku, něco svýho, něco, co by jí samotnou dělalo radost, snaží se vymanit z těch společenských sešněrovaných konvencí, protože ona je velice jako inteligentní, vlastně ve spoustě věcech hrozně pokroková, což ta doba jí není úplně nakloněná nebo není k tomu úplně otevřená. Ona si to svoje musí fakt jako tvrdě vydobít, tvrdě vykřičet a tvrdě vyzřít, ale tím, že je to jako obrovsky silná a vlastně ve svým podstatě, já to používám dost nerada, tak jako hodně emancipovaná ženská nebo touží po té svobodě, po nějaké rovnoprávnosti, tak se jí to vlastně daří, ale za velký oběti. Virginia Woolfová je pro mě jednou z největších spisovatelek všech dob. Já se rozhodně i letošním roce budu jejím knihám věnovat, budu se k ním vracet tak, jak to mám ve zvyku. Myslím si, že už to nikdy nebude jinak. A jejich textů a její jazykový vytříbenosti a celý tý práce s jazykem, se slovama a s textem si nesmírně vážím. Za mě to dokáže málo kdo. A právě v paní Dalovejové Virginia Woolfová hodně otiskuje i sama sebe a svůj postoj ke světu, ke společnosti, k postavení žen. A kdo jí má trošku načtenou nebo o ní trošku něco ví, tak to v tom rozhodně najde, protože paní Dalovejová je jako pro mě velký symbol silný ženský. Tak asi. Přece jen trošičku odlehčení, protože tady mám Zimní lidi od Jennifer McMahonové, kterou jsem dostala jako první audioknížku ve spolupráci s vydavatelstvím Kanopa. Tohle bylo hrozně hezký navázání nový spolupráce, kterou já si osobně si nesmírně vážím, protože jsem Kanopu sledovala už dlouho a oni právě na svůj Instagram dávali, že hej, vyšla nám novinka, jsou to Zimní lidé od Jennifer McMahonové.
Já jsem hrozně dlouho chtěla od téhletý autorky něco zkusit, protože co vím, tak aspoň u nás v práci je to hodně žádaná autorka, mám jí od spoustu lidí jako hodně doporučovanou, hodně vychválenou, ale co si budem, těch knížek je prostě strašně moc a najít si čas zase na nějakou další, která se úplně necítí být tou velkou prioritou, je náročný. Takže já jsem hrozně vděčná právě za audioknížky, které mi umožňujou si vlastně číst i v okamžicích, kdy nemám čas otevřít standardně knížku, nebo ten prostor a ta situace mi to nedovoluje. A já jsem tehdy k tomuhle příspěvku Kanopie něco psala, že hurá, sláva, mám radost, těším se, až si to pustím, vlastně mě to hodně zajímá, ukládám si. Načež oni mi napsali strašně hezkou zprávu, ve který mi právě psali, že mě taky už nějakou dobu sledují, že se jim líbí moje práce, že baví, jak to dělám. A jestli bych si právě zimní lidi nechtěla pustit, že by mi je poslali. Což já jsem přivítala, měla jsem z toho strašnou radost, fakt jsem byla taková jako najuchaná. A v podstatě ještě hned ten den jsem se pustila do toho poslouchání, protože mě to nesmírně lákalo a nesmírně mě to zajímalo. Spolupráce s Kanopou od té doby pokračuje, já jsem za to strašně vděčná, strašně moc si toho vážím, ty jejich audioknížky mě velice baví, baví mě moc to zpracování, to, že jak si s tím dávají jako ohromnou práci. A za celou tu dobu, za celý ten, řekněme teda půl rok třeba, jsem slyšela nějakých 6-7 audioknížek, a žádná z nich mě nesklamala, ani tím zpracováním, ani příběhem samotným, z čehož mám radost a to mě těší. Zimní lidi jsou skvělou věcí. Teď mi došlo, že jsem vlastně od Jennifer McMahonové četla Tajemství pramenů v rámci štafety před loni v létě. Právě proto jsem byla natěšená na nějaký další text. Takže to jenom tak, aby jsme si to upřesnili. By the way, na Zimní lidi jsem natáčela i samostatný vlog, takže koho by to zajímalo, tak tady někde máte odkaz. Na Tajemství pramenů tady máte odkaz. Na Zimní lidi máte odkaz dole v popisku. Začínám se do toho zamotávat, ale to nevá. Nicméně tenhle ten příběh, stejně jako Tajemství pramenů, byl skvělej. Za mě je to těžký psychologický thriller z prvky hororu, který ale podle mě v rámci těch témat, které jsou tam otvírané, asi víc ocení ženská než chlap, protože se tam řeší hodně mateřství, péče, nebo taková ta odpovědnost za ty děti, za tu rodinu. Hlavní hrdinka je taky žena, nebo ono se tam zase prolíná minulost současností. Ta ženská linka se tam řeší hodně, vlastně i celý ten základní, řekněme, problém právě těch hororových prvků nebo ty hororové linky toho příběhu se točí kolem ženského pokolení jedné rodiny, kdy oni žijou po staletí vlastně nebo celkem dlouhou dobu na jednom konkrétním místě, v jednom konkrétním domě, v dost neutěšený krajině mezi polema, kde se nic moc nedá vypěstovat, protože je to tam samá skála a samý šutr. Nicméně ta rodina to nějak jako po generace zvládá a zároveň si tam jako střeží a hlídá dost velký tajemství, který tím krajem je tak jako prostoupený. Hodně se tam řeší jedna skála, ve který údajně žije jako démon, spousta lidí se jim vyhýbá, dochází tam i ke zmizení pár lidí a nějakých dětí. V lese se tam objevuje úvozovky duch, ty úvozovky jsou záměrný, protože duch to úplně není, byť se to tak jeví. Ty lidi to tak vnímají v tom okolí. A je to takový jako místní strašák, místní legenda, která má ale velice reálný základ, velice hmatatelný prvky. A naše hlavní hrdinka se s tím musí nějakým způsobem poprat, přijít tomu na kloub, co se tam vlastně před lety stalo, v čem to celý vězí a nějakým způsobem se s tím vypořádat, protože i pro ní se tady tohleto rodinný tajemství, řeknu to takhle, abych vám nic neprozradila, protože je to tam dost důležitý, stane jistou zodpovědností, na kterou musí dohlížet a na kterou musí dát pozor,
jinak by to mohlo mít katastrofální následky. Tohle byl skvělý příběh, já rozhodně mám v plánu si od této autorky něco dalšího buď přečíst nebo poslechnout, protože to, jak ona ty příběhy staví, na jakých základech je jako vytváří, jazyk, jakým je vypráví, mě nesmírně baví. A je to přesně ten typ hororu, pokud se zaměříme na to, že je to hororová literatura, který mě baví. Je to taky jako ponurý, nejsou tam žádný jako velký potoky krve, je to spíš atmosférický, což mě baví, to mám ráda. A jsou to za mě příběhy, které si žádají naprosto bezkonkurenčně filmové zpracování, ale musel by to dělat někdo rozumnej. Další českou autorkou je Petra Soukupová a její novela K moři. Tohle je hodně kratoučký, ale o to intenzivnější a o to hutnější příběh se v tom textu jako nachází. Je to zase jako velký rodinný téma, velký rodinný příběh, zase dost neutěšený. Je to o vztahu otce a jeho dcer, ať už z prvního manželství, z druhého manželství, navíc jedna ta dcera je adoptovaná. Je to i hodně o vztahu těch dcer k sobě navzájem, protože oni samozřejmě jsou různýho věku, mají různý záliby, různý koníčky, různorodý problémy, které souvisejí vlastně s tím věkem a s tou jejich danou konkrétní situací. Zároveň vlastně tím, že má každá jinou maminku, tak mají trošičku jinou, za jedno výchovu, za druhý trošku jiný možnosti, trošku jiný možná i společenský postavení, protože samozřejmě v rodině, kde děti vychovává svobodná matka, je to náročnější, než když jsou na to dva, ať už v rámci té výchovy nebo v rámci té finanční podpory. Byť teda táta se snaží, co může. On se rozhodne vzít všechny holky k moři právě na dovolenou, kde nikdo před nikým neuteče vlastně, byť by vlastně hrozně rádi. Takže to tam všechno hodně graduje, hodně věcí tam jako vyplouvá na povrch. A hodně věcí se ale díky tomu možná jako odkryje, vysvětlí a oni si to mezi sebou dost možná zvládnou nějakým způsobem vyříkat a trošku pročistit nějakým způsobem i minulostně skalený vody. No a těla Kláry Vlasákový, tu asi nesmí úplně chybět, já jsem o té knižce hodně mluvila, zase s autorkou jsem se potkala vlastně v loňském roce dvakrát, což bylo hrozně fajn a hrozně příjemný. Prvně to bylo na Světě knihy, kde ona o této knižce měla besedu, hrozně hezky o tom povídala, následně pak přijela i právě k nám do Jednoty, kde z ní i předčítala, což pro mě byl velice intenzivní zážitek, protože četla pasáž, která pro mě v té knižce nebyla vůbec jednoduchá. A ne, že by se mi to nečetlo dobře, ale bylo to pro mě v jistém směru náročný, protože se tam řešilo proces IVF u hlavní hrdinky, což je věc, která se mě začala jako výrazným způsobem týkat a samozřejmě mě to ovlivňuje. Tak to bylo jako hodně emotivní. Poslouchat to pak v rámci té audioknižky byla taky celkem síla. A nicméně nic to nemění na tom, že tohle je senzační, skvělej a velice plnohodnotný příběh zase o vztahu matky a její dcery, kdy každá vlastně si představuje ten svůj život a nějakým způsobem jinak chce se ubírat nějakou cestou. Zároveň ten rodič, potažmo ta máma, si pro svou dceru představuje nějaký život, vysněla si pro ní nějakou budoucnost, kterou považuje za správnou v rámci své výchovy, v rámci toho, v čem ona byla vychovaná, v čem žila. Ta dcera už ale žije samozřejmě jiný život, v jiném století, s jinýma možnostma, vlastně i s jinýma vymoženostma. A dochází tam často ke zbytečným vlastně konfliktům a k takovým třecím plochám, kdy tam dochází nejenom k té srážce rodič versus dítě, ale i dvou jako mentalit, dvou odlišných názorů a světů, kde je hrozně vidět právě to, v čem vyrůstáme a do jaký doby se jako narodíme a jak moc nás to ovlivňuje. Klára Vlasáková to tady skvěle popisuje, skvěle to tam ukázala zase naprosto přímo, bez pozlátka, velice jako otevřeně a natvrdo.
ty svoje hlavní hrdinky jasně často dohání do nějakých jako velice vypjatých krajních situací, až jako hodně hraničních, ale vlastně je to mnohem dobře, protože zase se to tak jako vyčistí, oni si zvládnou něco říct, něco možná ne, ale právě těm okolnostem jsou spolu nucený trošku jako mluvit, což je pro každý vztah hrozně důležitý. S kanopou, o který jsem před chvílí mluvila, dnešní video i zakončím, protože tady mám den nula, který bych si neodpustila sem nedat. Já jsem o něm mluvila, o tom celém příběhu, v tom minulém videu. Hodně mě to dostalo. Je to skvělý post-apo, skvělá scifárna, kdy vzhledem k různým okolnostem dojde... Já úplně nechci použít to jako termín robotí vzpoura, protože ono to tak úplně není, ale dojde k jistý, řekněme, revoluci, to je asi správný slovo, se kterým budu spokojená, která se ale jako vymkne kontrole a která nedopadne úplně tak, jak by si jak roboti, tak lidi přáli. Nacházíme se právě ve světě, kdy jsou roboti celkem jako přirozenou součástí lidského života. Je to hodně pokrokový, takže oni mají třeba lidský tváře, chovají se jako lidi, mají určitý způsob vystupování, fungují jako rodinní příslušníci v podstatě, byť na trošku nižší úrovni, pomáhají v domácnosti, pomáhají s výchovou dětí, protože tu máme i robotí chůvy, právě dráp je robotí chůva, je to velký plyšový tygr. A on je, celý je to vyprávěný právě, než z pohledu drápa, ale on je tím hlavním hrdinou není člověk. To mi přišlo fajn a přišlo mi to sympatický. A právě tady po té spouře, kdy je lidstvo vlastně dost vyhlazený z velké části a tím, že dráp je chůva, tak má naprogramováno, že se musí starat o to dítě ve své rodině, že ho musí bránit a že ho musí chránit. A on se začne vlastně rozhodovat sám za sebe a rozhodne se nepřidat tady na tu vlastně stranu svých lidí nebo svýho národa, ale poslechne nějaký svůj jako instinkt a rozhodne se chránit právě svýho svěřence a dostat ho na bezpečné místo. Tahle ta knížka si krásně hraje s myšlenkou toho, co nás činí živejma, co dělá z lidí lidi a jestli robot může být brán jako živá lidská bytost, která má nějaký pocity, nějakým způsobem přemýšlí, nějakým způsobem vnímá svět a situace okolo něj. Těch myšlenek takovýchhle je tam strašně moc. Já jsem se u toho mockrát jako dojala, konec jsem úplně na férovku, jako to se fakt přiznám, obrečela, protože mi to přišlo vlastně správně, ale na jednu stranu správně, na druhou stranu mi drápa bylo hrozně líto. Je to silný emotivní příběh a já se hrozně těším na pokračování, který nám Kanopa slíbila. Já doufám, že se ho třeba v letošním roce dočkáme. Byla bych moc ráda. A k příběhu třeba i právě drápa se vrátila, protože je to rozhodně hrdina, který ve mně zůstal. A řekla bych, že zůstane, protože je to hrozný sympoš a strašně jsem s ním v mnoha věcech jako soucítila a tak nějak jsme se emočně možná potkávali. Tak to bylo mých top 10 audioknížek za loňský rok. Mě moc děkuju, že jste se dívali, doufám, že se vám třeba nějaká z nich zalíbila a rozhodnete se jí si poslechnout. Dole v popisku videu máte zase tradičně na všechny audioknížky, o kterých jsem dneska mluvila, odkazy, abyste se mohli podívat na hodnocení, na ukázku, na cokoliv dalšího, co vás zajímá. Klidně mrkněte i na ten podcast, kde pár ukázek máte a kde o těch audioknížkách mluvím zase trošičku jinak. Dejte vědět, co jste třeba zajímavého v loňském roce poslouchali vy, jestli holdujete audioknížkám, jestli vás to baví, co hezkýho jste slyšeli třeba i teď za poslední dobu, teďkonc v lednu. Já budu za každou inspiraci moc ráda.
a budu se na vás těšit u dalšího videa, kterým bude stream zase, abyste tady měli všechny záznamy tak, jak jste zvyklí. A pak už se vrhneme zase na knížky, audioknížky letošního roku, což je něco, na co se moc těším, protože zatím jsem s tím výběrem na obou dvou stranách strašně moc spokojená a moc si to užívám. Mějte se krásně a zase někdy příště. Ahoj.